Muzica <laughs> Všem, tohle je frekvence 101 a ne první český podcast o Tajvanu. A dneska máme sobotu, 18. prosince 2021. A tento týden žádná změna, takže nový týden, další díl. A já jsem si řekl, že využiju toho, že vždycky říkám: Dávejte zpětnou vazbu komentáře nebo dotazy, nebo co. Tak mě inspiroval poslední komentář pod podcastem, který, jak to dávám na YouTube a na Spotify a na další platformy, tak právě na YouTube se tam jeden tazatel ptal ohledně posledního dílu věnovaného 7-Eleven, protože já jsem tam mluvil o tom, že účtenky jsou slosovatelné v nějaké státní loterii, a vlastně každý může vyhrát nějakou cenu v případě, že podporuje tlak na obchodníky, aby vydávali účtenky a tím platili daně. A tak jsem si řekl, že dobře, trochu se podívám blíž na ty informace a nakonec z těch informací bylo celkem. Zajímavých věcí tolik, že jsem si řekl, že ten díl udělám a že zase mě to obohatilo o nějaké nové informace, velmi překvapující a vás snad bude to taky bavit. Takže zase, jako vždycky, vítejte tady, díky za jakoukoliv podporu těchto podcastů, ať už formou lajků, odběrů, sdílení mezi kamarády, přáteli, rodinou, ať to slyší co nejvíc lidí, který to může zajímat a jdeme, jdeme, na to dnešní téma. A kromě téhle loterie, která, kterou můžete znát z Čech, která si říkala účtenkovka už skončila, tak já jsem dohledal informace o tom, že i ta druhá státní loterie na Tajvanu funguje na velmi zajímavém principu, takže dneska to bude nejen na téma té, účtenkové loterie, která na Tajvanu dlouhá léta velmi dobře funguje a vlastně baví, baví lidi a vlastně i nějakým způsobem, dejme tomu, nutí obchodníky platit daně, ale, ale, i ta druhá, která je právě formou, jako to, co znáte tady, nějakých losů a tak, tak má za sebou velmi zajímavou nějakou jako přidanou hodnotu pro Tajvan a že tyhle ty věci můžou fungovat a že se můžou stát součástí jak politiky, ekonomiky, tak vlastně nějaké jako běžného života lidí tak o tom dneska. No. První info, který mě naprosto překvapilo a, a myslím si, že asi vás taky, tak ta účtenková loterie na Tajvanu funguje od roku 1951. To znamená už dva roky potom, co Kuomintang nějakým způsobem obsadil Tajvan poté, poté, dejme tomu, občanské válce, k tomu se dneska nechci vyjadřovat, tak jejich minister financí tehdejší si řekl, že donutí nějakým způsobem všechny, kteří na Tajmanu podnikají, protože zase to spektrum těch podniků tam bylo a je dneska taky spíše malé střední podniky, pouliční prodejci a všechny tyhle ty malé krámky a vlastně před těmi 70 lety to bylo ještě, ještě daleko víc, protože vlastně celý ten tajvanský průmysl byl ještě jako daleko, daleko do budoucna. Tak asi si dovedete představit, že ta nová vláda tenkrát chtěla, aby, aby prostě do státní plynuly peníze, a tak vymyslela, a teď já jsem bohužel nedohledal, možná to stojí potom za nějaké uh, investigativní práce větší, ale ne, nedohledal jsem, jestli to byla nějaká inspirace nebo jestli tam prostě fungoval nějaký jako uh, geniální nápad, ale prostě zavedli v tom roce 1951 na účtenkovou loterii, která ve zkratce znamená to, že vy jdete k obchodníkovi, obchodník vám na základě toho, že vy se chcete zapojit právě do téhle loterie, tak vydá účtenku, která na rozdíl od toho našeho pokusu je velmi jednoduchá, celý ten princip je velmi jednoduchý. Na té účtence je místní kód. Nic jiného nepotřebujete, v podstatě máte tu účtenku a jednou za dva měsíce se losuje v televizi Náhodně z nějakých sad, prostě balonků nebo kuliček nebo jak tomu říct, prostě čísla, že jo. A oni to mají asi vymyšlené, takže prostě těch, ta sada těch osmi čísel znamená, že všechny ty uh, účtenky, které se do té uh, doby prostě vydají, takže asi zaplní právě všechny tyhle ty možné pozice za ty dva měsíce, takže to asi mají spočítané, kolik prostě obchodníci uh, obchodníci těch účtenek zákazníků vydají. A je to. Naprosto bez nějakého limitu. To znamená, nemusíte nikam nic registrovat, nemusíte nikam nic přát. Prostě si jenom ten měsíc nebo ty dva měsíce uh, někam skladujete ty vaše účtenky, které jste prostě nazbírali, ať už u kadeřníka, nebo v restauraci, nebo v 7 Eleven, nebo prostě je tam nějaké jako omezení, respektive všechny podniky, které mají výdělek nad nějaký limit, ale který je jako velmi nízký měsíční, tak musí tyhle ty účtenky vydávat a na té účtence je právě ten místní kód. Ve chvíli, kdy proběhne to hlasování nebo to losování těch čísel, tak ty, které ty, kterým se shodují poslední tři čísla na té účtence s těmi, s těmi čísly vylosovanými, tak získávají nejmenší výhry, které jsou dneska asi 200 NTD, to znamená nějakých 170 korun. Ještě jsem zapomněl dodat, že tím, jak začaly platit nebo začala platit pravidla nebo nebo technologickým rozvojem e, začínají prostě čím dál tím víc probíhat elektronické platby a platby chytrým chytrou kartou a tak tak vlastně e, všechny tyhle ty platby jsou spojeny právě s tím že obchodník vám nějakým způsobem. E, zálohuje ty vaše, ty vaše účtenky na, na vaší kartě, máte tím pádem dostupné, to znamená, nemusíte si nosit papíry, ale v případě, že platíte třeba EasyCard, což je vlastně karta, která je v, taj, na Tajvanu velmi rozšířená a používá se, já už jsem o tom mluvil několikrát, ať už pro a, nějakou, nějaké dopravní cestování, že jo, tak právě pro nákupy v těch řetězcích a v nějakých dalších obchodech, tak ty účtenky vám prostě archivuje na té, na té vaší kartě a, a si to, to znamená, máte jednoduše dostupné všechny ty vaše platby historicky a můžete si tam ten váško dohledat. To znamená, pokud se shodují vše, tři čísla s těmi vylosovanými, tak vyhráváte nejmenší výhru, jak říkám, těch 200 NTD a pokud se shoduje to číslo v maximálním vlastně, počtu těch čísel, to znamená osmi na všech pozicích stejně, tak v tu chvíli tam je tam ta nejvyšší výhra nedávna to byly, myslím, 2 miliony NTD a přes několika lety to vzlivem inflace a vlivem všech těchto těch záležitostí zvýšili na 10 milionů. To znamená, každé dva měsíce může někdo z Tajvanu vyhrát 10 milionů NTD. Neříkám, neděje se to asi často, možná i vlivem toho, že si tam si tam ten zákazník někdy tu účtenku nevezme a prostě pokud to tak je, tak si myslím zatím z těch věcí, které jsou mi známy a který jsem se tak leptal, tak ta účtenka bohužel propadá a prostě už tam ten nárok na tu výhru není. V případě, že si tu účtenku vezmete a někde ji vyhodíte a už ji nedohledáte, tak zase bohužel smůla. Ale, ale je tam prostě ta možnost, takže. V případě, že jste na Tajvanu a bez ohledu na to, jestli jste, jestli jste e, cizinec nebo místní obyvatel, tak prostě na tu výhru v případě, že e, máte tu svoji výherní účtenku nárok. Máte, jak to uplatnit, tak je to jednoduché v případě, že... Nebo takhle, e, samozřejmě můžete to najít v přímém přenosu na televizi. Ministerstvo financí právě každý ten druhý měsíc... E, na svých stránkách zobrazuje a deklaruje všechny výherní účtenky, které za ty dva měsíce vyhrály, takže můžete si to tam jakoby zpětně ověřit. A všechny ty menší výhry 200, 400 NTD, tak si můžete vyzvednout v jakémkoliv obchodním řetězci, přijdete s účtenkou do 7-Eleven, oni to tam ověří a připíšou vám peníze na Easy kartu, anebo vám je tam dají. A v případě těch větších výher, tak na každé poště musíte na tu účtenku prostě vyplnit nějaké jako vaše údaje a, a potom jste kontaktováni. A v případě prostě, že všechno je v pořádku, tak vám potom v případě těch nejvyšších výher přijdou peníze na účet. To znamená, v rámci všech těch pravidel je to velmi jednoduché pro toho koncového uživatele, to znamená, toho zákazníka nemusí nikam nic řešit jenom si prostě ověří, zda vyhrál nebo nevyhrál a prostě pak už je to na tom procesu, který je nastaven. Já jsem se zjišťoval, jak to tady bylo u nás, než účtenkovku zrušili a museli se všechny ty účtenky někam registrovat a prostě na webu a byly tam nějaké limity, kolik ten člověk může mít účtenek a kolik si tam může přihlásit. Pak to covidových důvodů, asi na to nebyly prachy, ale možná ty ty věci vlastně i z EET, že jo, skončilo a to jedno, tak mám pocit, že možná tam ten záměr nebyl, aby, aby do té hry někdo vstupoval, ale spíš tam vytvářet nějaké bariéry, ale to už jsme si tady zvykli, že jo. Ale prostě na Taiwanu to funguje 70 let, za mě jako neuvěřitelná doba a evidentně jsou spokojení jak z hlediska, z hlediska, vlády, tak z hlediska uh, těch lidí, kteří uh, si o ty účtenky říkají a pak doma soutěží, jestli náhodou nevyhráli nebo vyhráli. Uh, ověřoval jsem takhle mezi známými, manželka říkala, že když uh, byla malá nebo na Tajvanu jako ještě žila nějak, tak uh, celkem pravidelné bylo, že v rodině vyhrávali těch 200 a prostě menší, menší stovky NTD, takže uh, tyhle ty výhry jsou tam celkem běžné, ale na tu nejvyšší výhru nedosáhli nikdy. Je to samozřejmě velká náhoda, velké štěstí, ale to je princip každé loterie, takže to tady nechci nějak rozebírat, ale jenom prostě jsem chtěl říct, že to funguje. No a druhá věc, která, nebo druhá loterie, která na Tajvanu dlouhá, nebo kratší, období než, než tahle ta účtenkovka, ale, ale celkem dlouho od nějakého roku 2006 funguje, tak to je Národní loterie, kterou provozuje jakási, když to řeknu veřejně, prospešná společnost a proč to tak je, Představte si, že prostě jdete a koupíte si los, že jo? vkládáte do toho vlastní peníze a na základě těch vyhran nebo vybraných peněz tak vlastně část těch losů a část těch produktů, které jsou zapojené v té v druhé státní lotery, výherní lotery, tak, tak vlastně dostáváte jakési možnosti vyhrát. A tam je to úplně stejně, na rozdíl od ostatních a teď možná zase paralela tady s našimi saskami a, a, a všemi těmihle jako společnostmi, které generovaly zisk a generují zisk a, a vlastně podporují, dejme tomu vozovká hazard a, a pak jejich bosové různě si prostě zakladají pokoutně firmy. Tak na Tajvanu to vyřešili jednoduše ta loterie národní, když to řeknu tedy, která využívá tedy losy a podobné produkty, tak vlastně veškerý zisk z téhle loterie jde sociálnímu systému. Představte si to tak, že koupíte si los, že jo, a máte prostě nějakou šanci, že buď vyhráte, nebo ty vaše peníze jdou do no nějakého jako společného rozpočtu, budgetu, který v, v, velkém počtu států a i tady šel těm biznismenům a, korporacím, které si prostě pak to rozdělili, že jo, a nějakým způsobem na to profitovali. Když to na Tajvanu to uchopili na rozdíl od těch případů trošku jinak, takže veškeré zisky, vlastně nevyplacené výhry, které vždycky jsou samozřejmě větší než, než to, co se dostane potom těm výhercům, že jo tak jdou na všechny dobročinné účely. Představte si, nakupí si za to třeba sanitky záchranářskému systému nebo, nebo pro domovy seniorské péče, nějaké záležitosti domovy dětí a podobně. To znamená, prostě všichni, kdo se zapojí do té loterie, tak vědí, že ty jejich případné peníze investované do toho nebudou spolknuty nějakým jako nějakou mašinérií a nenakoupí se za to dráhá auta luxusní dovolené, ale že to vrací zpátky Tajvanu jako zemi. To znamená, Tajvan samozřejmě má systém nějakého sociálního zabezpečení, financuje věci zdaní ze svého sociálního pojištění, no a pak samozřejmě vedle toho stimuluje nějakým způsobem lidi k tomu, aby pokud tedy chtějí hrát v uvozovkách hazardní hry a, a, nějakým způsobem si, se snažit dostat se k nějakým zajímavým penězům touhletou herní formou, tak aby ty Případné peníze, které do toho občané a, a, a lidé investují, tak aby se vrátili té zemi. To znamená, za mě zase jako naprosto geniální nápad a, a mám takhle ze všech, ze všech diskuzí ověřeno, že lidé se na to nedívají jako na hazard, ale právě tím, že podporují Tajvan a podporují právě znevýhodněné, tak se na to dívají spíše jako pomoc tomu, tomu vlastnímu státu a, a, prostě když jdou někam a mají tu možnost, tak si ten los koupí a tím spíš než by chtěli dostat tu výhru, kterou berou jako nějaký možná jako případný bonus, tak pomáhají prostě svým dalším a, a lidem, kteří prostě nemají e, takové možnosti, jako třeba oni sami. No. Tak e, za, mě, za mě obě tyhle ty, e, loterie jsou velmi zajímavým modelem, který. By mohl fungovat a, a funguje evidentně. A zase se tam projevuje taková ta azijská pro mě genialita v tom, že udělat věci jednoduché, aby pomáhali, aby to mělo nějaký smysl. I takový ten v pozadí, nejenom ten primární účel generovat peníze, ale, ale prostě bohužel v našich podmínkách to vypadá, že asi nereplikovatelné, protože by se nad tím musel někdo zamyslet, no a nebo nechce. Ale tím už bych tady zase z toho dělal nějakou politickou agitku, což úplně nechci. Takže doufám, že vás tyhle ty informace bavily, že vás si možná překvapily a že, že prostě některé věci, které považujete za třeba složité a nebo nefungující, tak nikde jinde fungovat mohou v případě, že se tomu dá nějaký uh, lepší záměr a, a lidé, kteří to organizují, prostě ví, co dělají. A tím bych se asi dneska chtěl rozloučit. Případně, pokud byste chtěli samozřejmě, tak jazyková škola čínštiny a pončtiny www.tajwang.cz je vám k dispozici na kontaktech na, na webových stránkách. Mrkněte případně, napište manželce a jinak vám přeju Hezké dny, hodně zdraví a příště zase naslyšenou.